Byla lepší maximálka. Kámo, po druhý jsem bouncil půlku. Jedna, dva, tři. Jedna, dva, tři. Čtyři, jo, ještě jedno. Kámo, jakoby nebaví mě bouncovat kopulku, no, to je 95. Jako kvůli ta pravá. Já do ní právě střelím, vole, ještě se mi nestalo, že bych ho dvakrát bouncil. No ta blíž to je, že jo, jedna je jakoby z pohledu proti vepředu a druhá víc vzadu a ta vepředu plně vpravo a... Kámo, mám 4-7, je to 5-3, 10 KP tím zbývá ještě. Jo, probil jsem ji, upíčo, let's go! Kámo, tohle může být high damageovka, ty vole, když to neprodám. No právě. Oh shit, teď se mám spadl, kámo. Kde ještě nabíjíš s tím TVPčkem? Kámo, to je úplně hustý, jak to couve prostě do kopečka, vole, 15, vole, prostě turbo. Proč jsem to udělal, já jsem nula, já jsem fakt nula, kámo. Kámo, to mě nemělo hitnout. Jsem to prodal. Dobrý, teď to nebál, co? Nice. Hej, co děláte, vy krete? Aha, počkej, tady je ta 95. Vy jste ho ještě nezabili, vy idioti. Vy jste fakt prostě hovna. Já ho bouncil taky. A jsem bot. Kulci se tu blokujou, permatrek blbečku. Tak ná, škoda. Jeď, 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 já mixu, jeď. OK. 6300. Juč. OK, 6800. Že dá to dělo do píči. Kamo 7400, ty pičo, to je tak huge bitva. Nice. Sedm a půl tisíce a tisíc kombi. Nice. Takže 8200. Easy, kámo, 11k venko za tuhle bitvu. Pičo, emečko, šup šup. Chci to emko, vole, který mi dlužijou, do piči. Dlužijou? Zmrdí, vole. Emko, okamžitě. Mám 4 kily, vole. Dělej. Dělej. Dělej, hro. Bude zase jednička, vole. Emko, let's go! Konečně, vole. Já jsem se dočkal, pičo, nevěřím, vole. To je první? Co? To je první? Aha. Yes. To má hrozně velký nároky, vole. Já vím, já vím, já vím. Let's go. OK, tak tohle byla docela jako markovací bitva, no. Krásných 72,47%, tak se mi to líbí, kurva. Čo? Dva jsem měl pětka na bounce, ani jsem se ani nevšiml. A to není čím se chlubit, to senu. Easy, klasická průměrná hra. No, jako au, kurva! Ty vole, hraju malinovku, vole. Ty vole, jedna Artina. Ty vole, má 705, kámo, fuj. Ej, byste je hrozný problém pro AMX, jo? Mouse. On si role 500! Dobrý, za nula. Já jsem si rozbil red, kámo.
tak byl nervózní. No já jsem pil a já, jak kdyby, jak máš stůl, prostě tak já jsem dopil a chtěl jsem si to odělat od pusy a jak jsem šel dolů, tak se to zastavilo o ten stůl a mrdl jsem si, vole, hubou o to, o tu flašku a ta flaška jak kdyby byla zastavená o ten stůl, takže jak kdyby neměla kam jít dolů. Jaj. Takže jsem si vlastně jak kdyby zkousil, dejme tomu, red. Aha. Ach, čije mi krev, vole, fuj. Pepino z klanu Vojna, já mám 6-7 a tohle může být úplně huge hra do píče. Jako já jsem třeba mohl mít tak 9, kdybych 3x nebouncel jistou ránu do kopulky, vole, no. Pam, pam. Dobrý, jsem rád, že na 640 se utopila prostě. Nice. Naše arty nás najepnula baťáka, asi taky nice. Když ještě 3,5 kámo musím nastřelit, vole. To je do píči. To bude náročné. Vzor. Vaše znovuka. Takže tady má jednu vzor, bych ho znerfil. Ty u ní do piči, já je tady půl nerfit. Jaro, jak se máš? Můžu mít damage rekord se střevem. Chcem zůstat tady na tom rohu, ať vím, když mě pojede to prase. On to bude chtít zaremízovat ten Pepík, kámo, prostě. Doslova se jmenuje Pepino! Kámo, vážně. Vážně s tou 705 jedeš tady, má ty kreténa, tupej. Proč sám ti dalo bylo třeba? Jo! Kámo! Jo! Yes, ne kámo, ale asi 8. Oh! 8! Čo ti jebe? Ty píčo! To si dáme do brbitvy navzájem. DVA TISÍCE TRISTA BIS EXPU! Holy fucking shit! Že tohle to chce klipnout. Že já mám tep tak 2 miliony. Pepino měl 5-8, no.